Ahoj, opět se vám hlásí Doktor Z s dalším dílem z hry Total War Warhammera z našeho Let's Playe za lesní elfy. A my jsme po bitvě, která rozhodla osud tohoto Let's Playe, této série vůbec, že pokračujeme. Protože kdybychom to prohráli, tak je jaksi konec. A máme pár restů, nebo já mám pár restů z minula, z předminula. A myslím, že i zpřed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 p
A nevím, pánové, jestli se sem všichni vlezete. Asi ne, určitě. Takže jdeme hezky postupně, jo. Aby nevznikaly nějaké dohady, tak je to postupně tak, jak jste si to psali. Takže, driády, hypno... Měl jste dohromady hypnobylinky? Asi jo. Co dál? Stromovci. Synové lesa. Jízda. Ochránci větru. Bych se taky mohl škrtat, že? Abych věděl, co už bylo a co ne. Tak, střelci. Zedová elita. To budou asi tihle. Jiné nemám. Zedová elita. To bude elita. To bude elita, ta brzo umře asi, tahle elita. Jízda. Windrunners. Bohužel. Jízda už je zabraná, takže musíš počkat nebo si vybrat něco jiného. Jízda, Bambi Gang, to samý, zabraná a Bambi Gang, opravdu, to nevymyslíme něco lepšího. Driády, Durtova tělesná stráž, jak se píše Durtu? Durtu, jasně. Takže Durtova tělesná stráž, vejde se to, super. Pak tady bylo do budoucna pro věčnou stráž, Elfí garda, tak tu ještě nemám, takže počkáme si. Lučišníci, hledači obětí, tak snad někoho najdou. Hledači obětí, aby se nechtěli objímat s někým, jsou to elfové, jaký napůl hippíci, tak se budou chtít objímat s někým vždycky a... Ach jo, to jsou fóry, co? Je ráno, je brzo moc na mě, takže... Driády, stráže kořenů, no, výborně. Stráže kořenů. Stromáci, 9 pařezů, to je hezký, ale bohužel zase pojmenovaný, takže musíš čekat. A nebo si vybere něco jiného. A pak stromáci, dřeváci pro driády. To se vůbec nebude plíst. Stromáci, dřeváci. Tak. Pokud jsem na někoho zapomněl, nechci připomenem, nebylo to úmyslně, ale jen mou z neschopností. Dobrá, já jsem tady koukal, jak to tady vypadá, a vypadá to následovně. Naše území je zde. Tady chodí často bestie, tady je volná provincie. Tyhle si bude muset podmanit. Naše, jak se tomu říká, diplomacie se trošku zlepšuje, nepatrně. Tahle frakce se krapet aj rozšiřuje, což se mi nelíbí. A nám se naskytla příležitost zabrat tady Tal et Ayr. Což by bylo zajímavé. Z jednoho prostého důvodu. Že je to hnedka vedle věkovitýho dubu a my máme přístup přímo k věkovitýmu dubu. Z druhého hlediska by to bylo zajímavé, že bychom mohli zabrat pak Vaulovu kovadlinu a tím tady propojit celou vlastně naši, všechny naše provincie. Trošku blbé je to z hlediska toho, že náš asi jakoby největší spojenec, potenciálně samozřejmě, a i prakticky 31 bodíků, by byl tak odříznut od nějakého rozšiřování se, což je zase na druhou stranu taky škoda, že jsme chtěli mít silného spojence, někoho, na koho se můžeme spolehnout a kdo nás bude podporovat, dobře. Což si říkám, jako jestli jo, nebo ne. Pak zase na druhou stranu, když by to zabral on, tak nám se tím budou ničit pánoké pocit vztahy, když budeme vstupovat na jeho území, i když zase asi ne tolik, tam je to nějak trošku jinak udělaný.
Myslím, že jakmile jsme na tom líp trošku s těma vztahama. Ne, není, dobrý. Takže bychom si ničili vztahy. OK. Takže by bylo lepší zabrat. I když teďka tady koukám, že Orion se vydal. A to nebude asi dobrý. To nebude dobrý. I když on samozřejmě nebude úplně odříznut. Co, když jsem to hrál předtím, tak on zautočil na tuhle frakci. A ještě na jinou frakci. A zabral jejich území. Takže, respektive zabral tohle území, protože to patřilo ty jiný frakci. Teďka to patří těm Lenciem. Takže my, jako zase o ty elfy jako takový starost úplně nemám. No, každopádně my jsme na tom tak, že potřebujeme Durtu vylepšit trochu. My potřebujeme vylepšit tu armádu hlavně. Já jsem tak nějak v tom Warhammeru tady, nebo zastávám přesvědčení, že je dobrý ze začátku vylepšovat jednotky. A pak v určitý fázi začít to cpát do toho hrdiny. Jako Durtu jako takovej, tak jak je teďka, je vraždící mašina, je silný, je těžko přemožitelný a není potřeba, abychom jeho samotný vylepšovali. Je potřeba, abychom vylepšili ty naše jednotky. Tak. A on má dobrý vylepšení jednotek. On má zbroj pro ně, má bonus k čelnímu útoku, má obranu a útok a má sílu zbraní. Já vylepším sílu zbraní teďka. To by taky nebylo špatný, ale... Kurnova zuřivost, co to pro boha je síla zbraně plus 5 pro všechny jednotky, pro všechna vojska frakce. What? Ale tohle se nám rozšíří a mám taky pocit, že síla zbraně, ono se to pak rozšíří ještě, že tam druhý level vlastně budu moct mít další, tak já nevím. Jasně, plus 3, plus 5, ale tohle už ne. Dáme tohle, uvidíme, tam by se mělo, ne, síla zbraně. Jak to, že se tam, já myslím, že se tam ještě objeví další, zvláštní. Nevadí. Jo, počkej, ještě náš. Otiody. Otiody. Toho budeme spíš na vojenský záležitosti. To bude součástí armády. To bude hrdina, který bude bojovat s armádou. To je jaký náš Legolas. A dáme mu tuhle magickou střelu a hezky mu otevřeme tyhle ty možnosti. Já vím, že mi tam někdo radil s agentama a takhle. On to zabral, že jo, Parchant. A tenhle zabere tohle a já budu úplně totálně v hajzlu. On mi tam někdo radil s agentama, ale já úplně ty agenty nějak jako za stolik, já nevím, já to nějak nemusím, já jsem to nikdy nepoužíval v tom Total War, jenom nějak jako zlehka. Tak, teďka mi zmizeli z dohledu, takže doufám, že zabrali tohle. To by bylo hodně špatný, kdyby to zabrali. Potřebujeme vyvinout novou technologii, nám se teďka by měly zlepšit diplomatické vztahy s bratrskými královstvími, což je bombastický. Máme šanci na únik pomocí kořenů světa plus 10% a šance na úspěch akce nepřátelského hrdiny se snížila o 5%. Teď máme na výběr další věci. Já přemýšlím, jestli neudělat vzhledem k tomu, že nebudeme upgradeovat v nejbližší době ten věkovitý dub, jak jste mi poradili a za což jsem vám vděčen, protože pokud bych to upgradeoval, tak se prej spolne spousta armád bestií a byl bych docela víte kde. Takže úplně asi nebudeme potřebovat teďka tolik jantarů. Tak přemýšlím. Jestli růst, to je den 2, to už nechci, to je moc. Veřejný pořádek. Růst by byl, to by nebylo, no na 2, je to sice za 2, ale ty, jako vidíte, co to dává, útok zblízka plus 15%, a to je jen proti bestiím, ok. Tohle z toho úroveň hrdiny při verbování, já zase tak teďka jako hrdiny verbovat nebudu, šance na úspěšný přepad, šance na obranu při přepadu. To by se mohlo hodit z hlediska toho, že já rád přepadávám a z hlediska toho, že bojím proti bestiím, který přepadávají v podstatě, to je jejich primární útok, přepad. Vždycky přepadávají. To by nebylo špatný zase tak. Jantar necháme, třeba se nám bude hodit na něco. Jsme nějaký jantaři. Tak.
No, a samozřejmě, že to zabrali, že Vaulovou kovadlinu nám zabral tenhle, jak se jmenuje, tahle frakce. Kavarok. Takže máme veškeré plány, teďka vylítli oknem a co budeme dělat? Co my budeme dělat? To teda nevím. Budeme muset někomu vyhlásit asi válku, s kým máme nejhorší vztahy. Mně se docela líbí zabrat tohle, jenže tohle vím, že je docela v háji z hlediska těch bestií, ale v provincii. I když zase by to bylo takový lehký jako nárazníkový pásmo pro ten palác s vodopádem. To se mi teda nelíbí tohle, to se teda jako upřímně přiznám, že jsem trošku naštván. Trošku hodně. Dáme si normální pohyb asi, postavení žádné. A jdeme pryč. Tak a budeme muset začít asi něco stavět. A to je zase případ, kdy se bude muset ponořit do toho nepřeberného množství budov, který je tady k dispozici. Já jsem si měl asi někde někam poznamenat, co chci všechno stavět vždycky. Protože teďka fakt už v tom mám takový binec, že nevím. Počkej, tak podívám se na palác s vodopádem. Co se zde dá vylepšovat? Tady jsou ty jezdci z paseky a máme divoký jezdci. Divocí jezdci by byly fajn. To by bylo rozhodně fajn. Ta jízda je strašně silná. I ty střelecký jezdci jsou silní, jak jsme teďka zjistili. To se mi docela líbí. Problém je, že to stojí 3 500 a to by byly všechny naše peníze. Takže to je jedna věc. Tohle z toho upgradeovat už nebudeme. A v Treloku máme co? V Treloku můžeme vylepšit naše tady bojovníky, což je věčná stráž. Počkejte, ta věčná stráž, kterou si chtěl pojmenovat, ne? Je to ono? To je ono, věčná stráž, jasně. Dobrý. Ty teďka asi úplně stavět nebudeme. Možná pak vytvoříme nějakou armádu, která to bude mít jako pěchotu. A nebo možná vytvoříme nějakou... zatím nepotřebujeme úplně. Což vždycky, jaký plány do budoucna. Tak. Z vojenských jednotek myslím si, že jsem tady nic stavit nechtěl, protože z vojenských jednotek už všechno, co můžu v tomhle typu osady, mám. Tohle je zajímavá věc, kterou ještě stále nevím, jestli to funguje na celou jenom na provincii nebo na celou naši frakci. Zkusíme tohle, co jsem vůbec nechtěl, ale dobrý. Podíváme se, zdali pak něco píšou tady. Tady. Buildings. To jsou informace, ty bláho. Ty kráso, no. To jste mi toho řekli. Dobře, tak to je jedna možnost, protože tohle to, o tom jsme se bavili minule, ono to otevírá tyhle všechny možnosti i u střelců. Pokud je to na provinci, tak by to bylo v pohodě, protože můžu postavit jakoukoliv, ale jak jsem říkal, kromě těch střelců, nevím, nějak mě to naláká. Tak, další možností je zde postavit strážní plošinu, což zvedne posádku. Věčná stráž se štíty a co my tady máme za posádku? Tady máme takovou nějakou posádku, kterou snadno samozřejmě zničí. Otázka je, jestli si zabírat slot tímhle, když můžeme postavit něco takového. Říkám si, jestli prostě se nevyplatí i tohle, jako blbá, sice to nebude na maximum, ale bude to aspoň blbých 800 peněz. A nebo tohle, lovecký doupě. Rychlost doplňování ztrát. Přidá to růst. Potřebujeme tady růst. Teoreticky jako jo. Příjmy za hroznové víno 20%. Já jsem úplně nepochopil ten systém toho hroznového vína. Jasně, to je produkt, se kterým můžeme obchodovat teda. Produkce zdrojů víno 2. Ale to se evidentně hodí do většího. Co je tohle? Produkce zdrojů keramika, veřejný pořádek. Veřejný pořádek je tady dobrý.
ujde. Mně se docela líbí tohle teda, ale to je takový jakoby jednoduchý, no, 800 peněz máš a nazdar. Já zkusím tohle. Zkusíme to obchodování, hele. Uvidíme. Uvidíme. Tak, a chtěl jsem se podívat na diplomaci. Ono je to zrovna takový nešikovný přímo v téhle, nebo zrovna v téhle kampani testovat něco, vzhledem tomu, že taková uděláte jednu chybu a jste v háji. Můžete skončit. Tak, hele, už máme docela dobrý vztahy. Tady s Ušákem, Orionem. Takže můžeme zkusit přístup pro vojenské jednotky. Výborně, přijali naši nabídku. To by nám mělo ještě zlepšit naše vztahy. A díky tomu, že to umožní pohyb jednotek po jejich území, tak... Tak nám to umožní, přístup k našemu dubu. Já teďka přemýšlím, proč je... Jo, takhle, to jsou... Jo, to jsou vlastně nějakou ukázka. Aha, jaký má vztahy. Jasně. My bychom teoreticky mohli zaútočit na Tirsit. Vzhledem k tomu, že oni jim se nelíbí, že máme smlouvy s lesníma elfama. Tím bychom zabrali nový území. Kmen mrtvá kobíců. To je dobrý, to se mi líbí. Tak, jak oni jsou silní? Tohle zrušíme, tohle už nepotřebujeme. Tirsit, 11 síla, my jsme na třetím místě, to jde. Lesní elfové jsou jenom 19. No. Turgovan je silný, ten je kde pro boha? Ten je tamhle, aha. Říše Turgovan se nemá ráda s Kavarokem, to by mohlo být naše spojení. Kdyby se nám podařilo je dostat na naši stranu, mohli by nám pomoct s Kavarokem, i když zase na druhou stranu by pak třeba mohli být ještě silnější, to by taky nebylo dobrý úplně. A teďka s kým můžeme se s Aranokem. My máme dohodu o neutočení s Aranokem. Aranok se docela dostal na pátou příčku, to nevím, jak se mu to podařilo. Jo. Aha, a říkám, že si můžu nechat svůj prolhaný jazyk, dobře. Tak asi nebudeme kamarádi, ale to asi nebudeme kamarádi. Anmir. Anmir je nepřátelský s tím, ale Anmir je tady, to je takový trošku vzdálená. Obchodní dohoda. Hele, máme kožešiny. A keramiku, vlastně my ještě nemáme postavenou, jasně. Tak aspoň neútočení. Dobře, zkusíme tuhle ještě frakci, ta je kde, pro boha. Dole někde? Stáhni se. To je až tamhle dole. Jak jsou na tom elfové s nima? Elfové mají dobrý vztahy. Dobře, tak zkusíme. Nechtějí nic. Co ten Kavarok? What could you possibly want? Třeba tě dobít a získat všechna tvá území. Dohoda neútočení. Odmítli, výborně. Tirsit. Shut up. Můžeme poslat... Jsou tak namyšlení ty parchanti. Můžeme poslat třeba urážku. Ve Stellaris člověk mohl poslat urážku. To bylo fajn. Zimní zásobárny. Aranok se nachází pod věčným svitem letního slunce a sotva, kdy tam nastane noc, kdo zavítá do této tajemné... zářivé části lesa bude donekonečna hodovat, aby se vykrmil pro nadcházející oběť. OK. Mnozí si šeptají, že už nastal ten pravý čas, ale hosté by se mohli ještě trochu nadspat, aby byli vykrmenější. Co si o tom myslíš, můj pane? To je jako žereme lidi, nebo jako co se tady děje? Přijde
Příjmy ze všech budov, plus 10%. Přišel čas, abychom své hosty obětovali. Wow. Wow. To jsou docela... Docela jako... To jsem nečekal. OK. Hele, 10%. Tak kilo navíc, ne asi. Ani ne, protože příjmy máme i z obchodu a takhle. Růst by byl fajn, si myslím. Budeme obětovávat. OK. My se možná... Co je ta značka? Oh, stopař. A co dělá stopař? Co dělá stopař? Co umí stopař? Asi stopuje. Ale jak? A koho? A kde? A proč? A co? Ah, tolik věcí znát. Oh, aha. Už se nám snižuje vztah s nima. Problém trošku je, že oni mají dobrý vztah s Orionem. Tak abychom si neskazili neoprávněný vstup. Ty vole, tak on mi zabere území, když jsem na něm. A ještě mi nadává, že jsem na něm. Ty král. Jo, přesně to si myslím, hele, Durtu. Ne, počkej, kam... to je jedno, běž si tam. Teďka nepotřebujeme úplně stejně. Máme už šikovný jednotky. Taky hezky zkušený, dobrý. Co ta diplomacie? My nemůžeme obchodovat s ním. Obranný spojenectví už nechtějí, budeme muset chvilku počkat zase. Co ten Aranok? Hele, co obchodní dohoda, chlape? Teď ti ten jazyk prolhanej nevadí, co? Hoši, tak nebudeme na sebe. Ticho buď, ženská, a nebudeme jako na sebe útočit, ne, hele. Nebudeme, jo? Jsme hodný. Zaberu ti všechny tvoje území. Dobrý. Dál. V podstatě se nic neděje. Tady jsme, ten obchod by to chtěl možná. Kolik máme peněz? 1200 máme příjem, 4190. Ten růst se hodil, protože máme fakt slabý. Zvědavé z hlubokého lesa. Stráž paseky, dobrá. Tak, budeme to upgradeovat teda na ty divoký jezdce. Nebo si necháme prachy na upgrade. Ježíš, to ještě trvá 10 kol? Aha, ono to je fakt, ono to bude asi potřeba, protože... To je fakt velký růst, jako. To jsem nečekal, že takhle obrovský. Ty kráso. To bude muset ale postavit všude pak. V těch velkých. To je trošku úplně jiný zase systém. Vojenské jednotky upgradeovat nebudeme. Nebo budovy. Přemýšlím nad tímhle. Ajajaj. Jdeme to takhle. Zvedneme růst. Bestie. Stůj. Ty jdi do háje. Hlavně, že ty chodíš na mým muzeum, co? Dělá nájezd parchant, jo. Do prkínka. Tak to je masakr. Ono to tady bude fungovat asi pomalu jak nějaká tower defense hra, ne? Ve stylu... Bestie chodí ve vlnách. Vždycky zničíte jednu vlnu a ta další bude větší. Zničíte ji a ta další ještě bude větší. A ještě větší. A pak další ještě větší. A pak jsme pěkně v hajzlu. My se musíme přesunout... To je hezký, no. Já se chci přesunout... Semhle. Můžu se přesunout... Nemůžu se přesunout.
Jenže když půjdu přes to, tak mi to zhorší vztahy s nima. Pravděpodobnost úspěchu na přepadení 45. Počkej, cože? Kde to bylo? Jo, tady. Jo, to je jakože... OK. Wow. Doktore, opravdu? Po 60 hodinách zjišťuješ, že každá část mapy má jinou šanci. Zkusíme to obejít, jestli to... A to nás už nepustí. To nás už nepustí. To je blbé. To je blbé. A... Ne! To si člověk takhle drbne do myši a prohraje si celý let's play, jo. Wow. Oh! Shit! Jsem se lekl. Už se objevili úplně vedle tady. Ha! Ty král. Útok zblízka pro všechny jednotky, všechny na vojska, náklady na... Tohle budeme potřebovat. Tohle budeme potřebovat. Ale předně uložit. Uložíme to sem, protože tady mám uložený to ze začátku, tak kdyby náhodou, tak to nahrajeme zpátky na začátek. Oni jsou na té stezce. S jakou nevýhodu mají na té stezce? Já si to nepamatuju, ty bestie, jakou to mají nevýhodu. No, samozřejmě... Útočit nemůžeme, to nemůžeme. S tímhle, co máme, nemůžeme útočit, to je jasné. Jaká je tady obrana? Hodovní síně, slušná obrana. Teoreticky, kdybychom se... Ne, do prkínka, já se chci dostat takhle... Semhle. A... Semhle. Ono ne, asi nezasáhnu. To je otázka, kam jdou. Já myslím, že vím, kam jdou, ale... Hele, oni to zabrali? Turgovan. OK. Hoši, jsme na tom bledě. Můžete nám, prosím, pěkně někdo třeba přispěchat na pomoc? Se zlepšuje. Cože? Stojí... Já nikdy nevím, jestli tyhle ty hlášky, co oni říkají, odrážejí jejich názor na mou frakci, anebo to je prostě náhodně to přehrává nějaký hlášky, které oni tam uložili do té hry. Přístup pro vojenské jednotky. Děkuju. Ještě můžeme obrané spojenství, vojenské obrany přísahy, že se v případě vypuknutí války budeme vzájem chránit. Jo, jenže ty máš válku ještě s Kavarokem, což... úplně se mi nechce jako jít do války s Kavarokem. No, tak jdem na to. Jo, to je přesně to, co jsem si myslel. A to, že když jsou na té stezce, tak mám ke pocity, nemůžu přepadnout. Jedno postavení je jako, že člověk nemůže přepadnout. Kam se dostali až? Se dostali hodně daleko. Ne? Ty se vrátili zpátky. Já se potřebuju dostat na dosah. To se nedostanu s ničím. S pochodovým postavením se tam dostanu možná.
Jo, sem se dostanu. S tímhle ne. Dáme pochodový postavení. Půjdeme sem. A měli bychom být v obraném kruhu, jasně. To znamená, když zautočí na palác vodopádem, bude útočit, bude se bránit i Durtu. Naš jediná šance. Horší je spíš to, že on bude takhle přebíhat mezi jednotlivýma těma osadama a já nemám jak ho zastavit teďka úplně. Tohle by bylo fajn, jo. Už vím, proč to tam je. Jsem říkal, to je zbytečný, ne, to je moc. Tohle se bude hodit teďka. Jedno kolo. Musíme investovat Jantar. Musíme prostě, no. Se nedá nic dělat. Tak. Hele, Parchante, máš... Máš spoustu jiných nepřátel tady. Nemůžeš náhodou jaksi útočit taky na někoho jiného? Jednak si přepneme postavení, abychom nebyli pak třeba v bitvě zadýchaní. A jednak asi jdeme verbovat. Sice jsme na tom bledět s penězma, ale co se dá dělat? Co si můžeme dovolit naverbovat, tak jsou stromovci a... Oh, jestli z paseky, ale to stojí jantar. To je blbé. Stromovci. Určitě potřebujeme. Možná další střelce. Ty jízdní střelci by byly fajn, ale to stojí ten jantar. To je... Máme další střelce, klasický. Jsou strašně silný. Střelecké jednotky tady. A dáme technologii... tohle. I když mám takový pocit, že... Pěchota nestvůry. Pěchotní střelci. Ona to není braný jako elfí pěchota, ne? Nebo něco takový, jak se to jmenuje. No. Počkej, co s věkovitým dubem? Už jsem se lekl, že tam někdo je. Pěchotní kopíníci. Tady nepíšou vyloženě ten... dobře, to bude asi pro všechny. OK. Od Tyody. Věční lovci, snížení doby nabíjení... Plus 15% při bitvách v lese, střelbitý, snížení doby nabíjení, zranění způsobené střelbou, střelivo, rychlost. Zranění způsobené střelbou. Dáme tohle. Podpoříme armádu. My vynahradíme to, co nám chybí v počtech proti bestiím, kvalitou naší armády. Co oni mají? 4 smečky gorů, celkem 8, 4 bez štítů, 4 se štítama, 2 střelecké jednotky, tak to je fajn, protože by bylo horší, kdyby jich měli hodně a my by si vyměňovali salvy, to by bylo blbý. Tady když naše pěchota zaklesne s jejich pěchotou, tak máme nějakou šanci je nějakým rozmezí časovým oslabit. Jízdu mají, to by mohl být problém, tady ty 4 jednotky jízdní. Víceméně 4. Už máme jenom jednu. A pak má 5 splozenců chaosu. Což naši dva stromovci, nebo stromáci se to jmenuje. Stromáci jsou zase ten jeden. Stromák je tohle je stromovec, jasně. Tak naši dva stromovci by měli docela s tím problém asi. My, co by bylo fajn je, kdyby ten vůl zůstal někde tady. A my na něj zautočili, protože pak bychom... útočili, počkej, já už se nemůžu hejbat, jsi říkal, no, to bych musel být tady a útočit na něho, ale když bych útočil, tak bych byl tady, jo, já jsem si myslel, že by sám útočilo to město, ono by sám neútočilo, tak, Orion, co chce Orion,
Orione, co pak chceš? Obranné spojenství. Hele, já to beru, protože války nemáš s nikým, jenom s bestiema a to je fakt super. Takže, druhá armáda. Pala s vodopádem nájezd. Furt nájezduje. Počkej. Kamaráde. Nájezduješ tady vedle u kolegy, u sousedů, jo? Ne, to už jako není moje území. Jo, ale tohle už je. Aha, sakra. Já si to spletl. Ach jo. Dobře. Helejte se, dneska už asi víc nic nevymyslíme, protože to by bylo pak zase strašně na dlouho. A budeme muset počkat do příště, co se tady z toho vyvrbí a vyvine, protože jsme docela v nepříjemné situaci. Tuhle armádu bychom vzali, myslím, že v klidu. Tahle by byla dost zajímavá asi. Možná by tak bylo lepší tuhle vzít společně, kdybychom měli obranu města, a což on se bojí samozřejmě. A tuhle bychom vzali samostatně, jo? Jenže problém pak bychom byli tak oslabení, že tahle by nás rozmetala na cucky. Takže možná budeme muset budeme potřebovat pomoc spojenců, ať už tady, jak se jmenuje, Aranoku, anebo lesních elfů a Oriona. Otázka je, jestli nám přijdou, jestli se to dá nějak udělat. Dobrý, já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video, který byl sice bez bitvy, ale myslím, že se schyluje k něčemu velkému. A možná se schyluje k příjezdu bretonských rytířů. Ne, uvidíme. Takže ještě jednou díky a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.